Pro příznivce starých časů připravilo Západočeské muzeum v Plzni tematickou výstavu od Raisiny k favoritu. Výstava seznamuje návštěvníky s historickým vývojem kola od konce 18. století do poloviny století 20. Mapuje počátky cyklistiky v Čechách, ustavení cyklistických spolků, klubů a vyznavačů vysokých kol. Návštěvníci si prohlédnou jak exponáty z muzejních sbírek Západočeského muzea v Plzni, tak i exponáty z jiných muzeí. Budete se divit, ale tady je každé kolo jiné a každé kolo má svůj osobní příběh, proto příběh kola. A nejstarší kolo je samozřejmě Draisina, na který jezdil ještě Valdštejn na kozlu. A potom ta linka se tahne až do 70. let, kdy vlastně mapujeme zánik favoritu a s ním vlastně osud pana Babického, který jezdil jako mechanik závodu Míru. No bohužel během výstavy umřel, takže je to taková jako vzpomínka i na něj. Výstava je doplněna exponáty ze soukromých sbírek, například plzeňského rodáka, velkého milovníka a nadšence cyklistiky Stanislava Cinka, který je dosud aktivním členem klubu českých velocipédistů v Praze a doma má sbírku asi 45 kol. Mnohé z nich jsou k vidění právě na výstavě v muzeu. Vystavené kolo je výrobkem firmy Kohout. Byla to jediná továrna, která vyráběla kola vysoká u nás před minulým století. Vyráběla od roku 1881 do roku 1890. Bylo vyrobeno zhruba 900 kusů a vystaven kousek, který tady vidíme, jedním z posledních vyrobených, má číslo 897. Expozice kol je rozdělena tematicky, tedy na části historie výroby kola, kola v období první republiky, válečná kola, turistická kola, silniční kola, závodní kola a úspěchy českého cyklistického sportu, kolo v přírodě nebo na výletě, kolo v dílně opraváře. K vidění bude také motokolo pana Klementa, zakladatele firmy Laurin a Klement, zapůjčené muzeem Mladoboleslavská a unikátní replika parokola, takzvaný roper, od soukromého sběratele. Vystaveny jsou i jedinečné originální dresy, medaile a kola s osobitou historií. Výstavu si můžete v Západočeském muzeu v Plzni prohlédnout až do 28. září. Také fandíte divadlu? Tak nezapomeňte, že v Plzni 7. září startuje Mezinárodní festival divadlo, který opět přináší ty nejzajímavější evropské inscenace. Příprava na takový festival zabere nejméně jeden rok. Vlastně ten program každého jednotlivého festivalu vzniká spíš dva roky než rok. My bychom jinak vůbec do Plzně nedostali třeba inscenaci Kristiána Lupy, Mícení, protože pokud s těmi divadly nemáte časté a intenzivní kontakty, tak vlastně takovouhle inscenaci, která jinak úspěšně objíždí celou Evropu, vůbec nemáte šanci získat. K hlavním zahraničním lákadlům patří moskevské Gogolovo centrum s adaptací současné německé hry Maria von Mayenburga z prostředí ruských teenagerů s názvem Mučedník v režii jednoho z nejprovokativnějších ruských režisérů Kirila Serebrenikova. Ten text je jeden z nejuváděnějších současných evropských textů. Serebrenikov si ho transponoval do ruského prostředí. Je to strašně slavná inscenace, podle které letos natočil i film, který byl nesmírně úspěšný v Cannes, a mám radost, že jak ten film, tak tu inscenaci můžeme plzeňským divákům nabídnout. Druhá věc, na kterou bych určitě moc vřele pozval, je Mícení v režii Kristiána Lupy. Z České republiky uvidí návštěvníci tradičně to nejzajímavější, co se urodilo na domácích jevištích od Ostravy přes Brno, Hradec Králové či Prahu. A samozřejmě Plzeň z produkce, které uvidí diváci hru Vojcek, kterou režijně připravilo duo Skútr. Skútři se zdá se stále více zlepšují. Ta hradecká inscenace je velice fantazijní, plná nápadů, je tam spolupráce výtvarníků, hudebníků, velice na ty režiséry slyšících herců, takže je to opravdu taková pohádková záležitost. Ne teda bohužel, to se týče vyznění, ono to nedopadne dobře, ale je to krásné a myslím, že je to inscenace především pro mladé. A to, že se tady poprali s Vojtkem Bichnerovým, což je velice komplikovaný text, svědčí o jejich odvaze, svědčí to i o odvaze dramaturgie plzeňského divadla a myslíme si teda jako dramaturgická rada, že jak tu a tam se třeba objevovaly
v minulých letech, že třeba měl tu víc inscenací, nebo Štík Petr Lébl, nebo Vladimír Morávek, nebo Jan Nebeský, tak letos je to tak trošku pro skútery. Celkově program festivalu nabídne na mnoha místech v Plzni 39 představení od 32 souborů z Ruska, Polska, Maďarska, Slovenska, Španělska a České republiky, které doplní řada doprovodných akcí, filmů, diskuzí či koncertů.